Ahoj, je pondělí 5. srpna a tenhle týden nás týmem čeká Czech Open, takže jsem se rozhodl, že bych zkusil natočit celý týden, co tak jako dělám od pondělí do konce Czech Open. Uvidíme, do kdy se tam udržíme. Začínáme ve čtvrtek a čtvrtek je skupina, pátek je skupina a první kolo playoff, takže když přijdeme přes první kolo playoff, tak bychom se měli dostat do soboty. V sobotu bychom měli hrát další kola, takže uvidíme, jestli se tam dostaneme. Ahoj, dneska už je úterý, včera byl jenom takový odpočinkový den, byli jsme s přítelkyní si zahrát jenom ping-pong, ale dneska už všechno začíná, dneska nám začíná kondice, ovál, zítra máme halu a pokud jíždíme na Czech Open, takže se pojďte podívat, jak vypadá dnešní den. Neřekl ani nic moc o Czech Openu, jak nás čeká, tak jsme ve skupině Open, nebo v kategorii Open ve skupině S, jestli se nepletu. Máme tam tým z minulého roku, který to vyhrál, potom tam máme jeden tým z Německa a jeden tým z Francie. Ten tým z Francie jsme našli na netu a vyhrál nějakou jejich druhou divizi, což by měla být výše naší regionální ligy, takže by měly být na dost podobný úrovni jako my a ty Němce jsme nenašli, takže uvidíme, jak na tom budou oni. Každopádně jedem si to tam hlavně užít, ale já osobně to beru i jako dobrou přípravu na sezónu, přeci jenom potkáme se s týmama, který normálně v sezóně nepotkáme. Teď ve středu máme ještě trénink od 6 do 7 na hale, aby jsme dopilovali všechno, co máme, a potom brzo ráno ve čtvrtek vyrážíme do Prahy, protože v 9:40, jestli se nepletu, máme první zápas v Kunraticích, takže z Tábora je to vlakem tak hodinka, takže asi 40 minut před zápasem, hodinku před zápasem tam budeme mít sraz, takže musíme najít nějaký dobrý vlak, aby jsme jeli dobře. Každopádně se fakt na Czech Open strašně moc těším, bude to dobrá zkušenost a těším se na to. Jak jsem říkal v předchozím videu, který už vyšlo dlouho zpátky, jsme ještě hráli na stavbu, tak jsem měl často problém s jídlem a s tím vlastně co si udělat nebo co jíst. Začal jsem jíst úplně jednoduchý jídla, který si sám udělám doma, takže dneska vám ukážu oběd, který jsem si udělal, který mi docela chutná a dělám ho relativně často. Takže tohle je finální produkt toho, co jsem udělal. Jsou to špagety s rajčatama, šunkou a je to udělaný na cibulce a trošičku česneku, fakt je úplně jenom malinko, který tam skoro není cítit, ale dělá tam prostě něco strašně dobrýho. Vím, že takhle to vypadá tak jako divně, ale je to moc dobrý a nezapomeňte dodržovat pitný režim. Tak teda na to, že včerejší trénink měl být hodně v klidu, tak jako byl, ale musím se přiznat, že mě po něm bolí zadek jak blázen. Každopádně dneska máme tu halu.
jelikož musíme být fakt 7 pryč z haly, tak bude asi jenom 50 minutová, takže předpokládám jenom nějakou střelbu a možná potom nějaký special teams, ale bude to asi hodně klidný, protože zítra brzo ráno odjíždíme. Takže dnešek jenom hala a zítra už odjezd na Czech Open. Teď jsem byl ještě nakoupit v Kauflandu si nějaký věci na zítra, abych si udělal nějaký jídlo sebou. Zase si nějaký Gatorade, ať mám něco sladkého sebou, protože já mám docela rád. Po zápase si dám něco sladkého, cítím vždycky, že potřebuju prostě nějaký sladký pití, abych doplnil cukry. Takže jsem si koupil 2 Gatorady a teď ještě jedu do Sportissima, kde si koupím nějaký ty gelíky a energy shoty, protože bude to fakt náročný a podle mě to nebude moc spánku kvůli tomu, že budeme mít docela velký přesun přes Prahu, takže to bude co mě bude zachraňovat, takže ještě zajedu do Sportissima, pak nějaká fivka, abych se trošičku vyčiloval a večer tedy na lek.
je to hotovo, Czech Open máme za sebou a já jsem teda během Czech Openu úplně nenatáčel nic, kde bych jako mluvil, protože jsem se většinu času soustředil na výkon a samozřejmě jsme si to chtěli s klukama i užít, takže natáčel jsem jenom nějak tak jako trochu, soustředil jsem se na to, abych natočil zápasy, který jsem chytal, tak natočený mám a teďkom bych to chtěl tak nějak jako celkový Czech Open 2024 shrnout. Pár dní před odjezdem se zranil druhý golman, takže s náma nakonec jel junior, pro který toto za mě byla skvělá zkušenost. A už před turnajem jsem věděl, že to budeme mít 50/50 z největší pravděpodobností, protože přece jenom je to letní turnaj a i já osobně jsem chtěl, aby si zachytal co nejvíc, aby si vošel ten dospělej florbal. Takže já jsem začal, to bylo rozhodlý před turnajem, že já začnu. První zápas jsme hráli proti Němcům, který nehráli prostě dobře, šlo na mě tak 5 střel a byl to lehký zápas střelama, ale strašně těžký na hlavu, jako udržet se v zápase, nedej Bůh se nějak jako nezranit, nestuhnout nebo něco takového, takže v tom to pro mě bylo jako těžký, i když se hrálo jenom 2x15, tak furt to bylo dost jako náročný se udržet hlavou v tom zápase, ale jsem rád, že jsem to zvládl a ukázalo mi to, že dokážu být v hlavou zápase v každé situaci, která nastane. Takže za to jsem byl rád a připsal jsem si první nulu v mý kariéře. Nevím, jestli se úplně dá jako počítat, protože samozřejmě hrál se 2x15. Je to prostě letní turnaj, ale byl jsem za ní moc rád. Takže tohle to byl první náš zápas ve skupině, který jsme vyhráli, jestli se nepletu, 8-0. A potom nás čekal nejtěžší zápas celé skupiny, kdy jsme ve skupině dostali kluky, kteří to minulý rok vyhráli. Jsou to kluci, který hrajou nebo hráli extraligu, dali to tak jako dohromady, chytal jim Kerber z Tatranu, takže byli silní kluci, hráli moc hezky, i když si myslím, že se dávají dohromady jenom takhle na letní turné, tak to bylo super, jak hráli, koukalo se na to hezky. A prohráli jsme 1-4, kdy chytal Mates a odchytal za mě skvělý utkání. To, co měl mít, tak měl. Ty góly, který dostal, nemohl za ně, podle mě za ně nemohl. Takže a ve finále pro nás 1-4 byl skvělý výsledek, kdy jsme s nima dokázali běhat a byl to dobrý zápas. Třetí zápas jsem znova nechytal, protože Mates musel odpoledne odjíždět, takže jsem ho nechal, ať dochytá tu základní část. Hráli jsme proti týmu z Francie, který na tom herně taky nebyl dobře. Byl na tom trošku líp než ty Němci, ale nebyl na tom znova, jako za mě to byla úroveň tak tady naší české ligy, druhá nejnižší vlastně, takže lehký zápas, ale zase na druhou stranu pár šancí měli a Mate se dokázal pochytat a připsal si taky nulu a výhru znova 8-0, jestli se nepletu, takže velká paráda. A v ten den pozdě večer ve 20:10 nás čekal první zápas playoff a dostali jsme brněnský Troopers, který hrajou národku a do toho zápasu jsme šli s tím, že to pro nás bude skvělá zkušenost, nebo minimálně já a počítal jsem, že jestli chcem porazit, tak musí přijít tolik věcí k sobě, aby se to povedlo, že to je skoro nemožný, takže jsme si to užili, ten zápas. Prohráli jsme 0-8, vypadli jsme z celého Czech Openu, ale abych řekl pravdu, já jsem si ten zápas strašně užil, protože pro mě, který chytá necelý 3 roky, si zachytat proti týmu z národky, pak jsem se tam s jedním hráčem bavil, měli týden předtím soustředko a tohle to měli jako přípravu na sezónu, tak pro mě je to úplně skvělá zkušenost si proti ním zahrát 2x15 a řekl bych, že jsem neodchytal špatný utkání, i když jsem dostal tolik gólů a řekl bych, že jsem měl třeba 40%, ještě jsem si to nepočítal, ale nebylo to vůbec nic dobrýho, světoborného. Každopádně, jak říkám, Czech Open, já jsem se osobně strašně užil, s klukama na hotelu byla sranda, bylo to super. Užili jsme si to, myslím, že všichni. Podívali jsme se na krásný florbal, kdy jako nevím, kdy znova uvidím Eru, Pixbo, Willer, Zug, Helsingborg. Bylo to skvělé vidět tyhle golmany a tyhle týmy v akci.
je vidět, jak jsou úplně jinde, jsou odstřelený, jsou rychlí, střely neskutečný, fakt nádherný florbal. Takže já jsem se osobně Czech Open strašně užil, ale veškerá práce teprve začíná. Teď v pátek další týden odehrajeme přátelské utkání se Štírama z Českých Budějovic u nich na sportovce. Nebudou to čistí Štíři, mělo by to být jejich 3., 4. line první ligy. Každopádně pro mě znova skvělá zkušenost. A další týden ve středu nás čeká přátelák s Jindřichovým Hradcem doma, který hrajou divizi, do kterými jsme postoupili, takže to pro nás bude takový hezký reality check, uvědomit si, jak na tom jsme, nad čem pracovat a uvidíme, jak to půjde. Takže jestli chcete, dejte mi do komentářů vědět, jestli byste chtěli vidět vlogy z těch 2 zápasů, jestli bych to dal třeba nějak dohromady, nebo dal jenom jeden, nebo day in the life, v match day, dejte mi vědět, rád to natočím pro vás. Natáčet na Czech Openu mě bavilo celý ten turnaj a celý týden vám takhle ukázat, jak jsem žil, tak mě to moc bavilo, takže jestli vás to taky bavilo, dejte mi to vědět do komentářů. Nezapomeňte, že na Exosportu máte ode mě slevu 10% s kódem DAVE10 na nezlevněný zboží. Budu moc rád, když při svém nákupu ten kód použijete, podpoříte tím mě, moji tvorbu a díky tomu já si budu moct kupovat novou výstroj a neřešit tyhle věci, takže to bude pro mě jako pro studenta skvělá věc. Moc krát vám děkuji za zhlédnutí tohle z toho vlogu, dejte like, odběr, budu za to moc rád a uvidíme se u dalšího. Mějte se krásně, ahoj!